Rostislav Konopa, ředitel Bratrské církevní školy v Praze 7, dneska hostem Radiožurnálu. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Já jsem si na podzim, tuším roce 2015, přečetla v Reflexu strhující zpověď Rostislava Konopy, který si nepamatuje 25 let svého života. Vy jste vlastně tam psal, že potřebujete sehnat nějaké informace o svém životě a psal jste, neměl jsem doklady, jen klíče od bytu, knížku básní a snubní prsten, kvůli němuž dávám svůj příběh do Reflexu. Prstínku, o němž nevím nic, bych chtěl přijít na kloub. Už jste na to přišel? Ne, už ne, ještě takhle ještě ne. Letos to bude 25 let. Je jasný, že vlastně za těch 25 let mám jako jiný život, jiný vzpomínky. Vlastně lidi se mě ptají, jako co na tom bylo nejhorší. Já říkám zapomenout všechno, co jsi věděl, co jsi zažil. A je to, protože pojďme nejprve říct, co se vám stalo. No, jel jsem úplně celkem banálně, jsem jel na kole, neměl jsem přilbu a měl jsem asi nějakou nehodu ve Hvězdě v Praze, pak mě odvezli do nemocnice a když jsem se zbudil, tak jsem si nic nepamatoval. Vůbec nic. Vůbec nic, no já jsem nevěděl ani, že klikou se dají otevřít dveře. Což teda zní jako trošku zábavně, ale v podstatě svým způsobem to nabízí dva pohledy. Buď je to tragédie, protože člověk se musí znova seznámit s věcmi, které no, nepoznává a hlavně s lidmi. Já jsem ty lidi vlastně ze začátku vůbec nepotřeboval. Já jsem si neuvědomil, do jaký míry jsem tu paměť ztratil, takže lidi vlastně v tu chvíli pro mě byli naprosto nepodstatní, když tam ke mně. A zní to vlastně jako divně a jako ale když jsem potkával lidi a lidi říkali, kdo jsou, tak mě to bylo úplně jedno. Dokážete nějak popsat to vidění světa po úraze, tak jak jste to vlastně v té nemocnici a potom, když jste vyšel ven, jak jste to viděl? Mm-hmm. Básník Karel Šebek říká, že dívej se do tmy, tma je barvná. A mně vlastně přišel svět nesmírně barevný, nesmírně zajímavý. Já jsem dokázal stát třeba u přechodu dlouhé hodiny a pozorovat lidi, nebo jezdit tramvají, počítal jsem oči, jaký mají lidi oči a snažil jsem se dát tomu životu nějaký smysl pro mě, ne pro ostatní. Všichni ostatní viděli smysl v tom, že bych tu paměť měl najít, že bych se měl vzpomenout na to, jaký byli kámoši skvělí. Tak to bohužel nebylo, no. Že vy jste ji nenašel. Vy jste vlastně zrekonstruoval svůj život díky vlastně svým deníkům, jsem pochopila, ano, a díky lidem, kteří vám přišli o vašem životě něco říct. Jo, to tam bylo spousta zajímavých jako historiek. Asi jedna, na kterou nejvíc jako vzpomínám, tak je, že jsme seděli v hospodě s kamarády a já jsem poslouchal Václava Havla, jak mluví v televizi. A říkal jsem, hele, on mluví nějak divně. A mi říkali, no, ty tak mluvíš taky. A vlastně jako ráčkování je jedna z věcí, která mě zůstala. Jo, tu jsem měl vlastně i před úrazem. Stejně tak jsem dokázal plavat, dokázal jsem líst po skalách, musel jsem si obnovit to jištění třeba. Ale tyhle ty věci mi zůstaly. A když jste se díval třeba na auto, na letadlo, tak věděl jste, na co se díváte? Ne, já jsem poprvé viděl auto jako z profilu a myslel jsem si, že má jenom dvě kola. Protože jsem neviděl nedokázal jsem si představit, že ty dvě kola jsou vlastně na druhé straně. Takže když jsem obešel auto, tak mi to přišlo vlastně jako děsně zábavný. Že to tam taky no, je. No. Je to pohled mimozemšťana vlastně, který zkoumá emoce, k tomu asi nepatřily, že jo? Já jsem žádný emoce neměl. Já jsem je chtěl, strašně jsem je chtěl a do jisté míry jsem pozoroval, že všichni kolem mě vlastně jsou emoční. Že to jsou, mně přišlo, že tenhle ten svět vůbec nedává smysl, protože všichni se něčím trápí, nebo jsou chvíli šťastný, nebo nešťastný, většinou jsou nešťastný. A byl jsem rád, že ty emoce nemám.
A vy jste to zkoumal, ty emoce, teda prostřednictvím třeba filmů, literatury nebo prostřednictvím nějakých blízkých lidí? Jak se člověk vlastně k těm emocím zpátky vrací? Já jsem emoce dostal jako ze dne na den. Když jsme chodili, jsme se vrátili potom do školy a v té škole jsem se snažil zapojit nějak jako do toho života, který jsem vedl jako student. A když jsem neudělal asi třetí zkoušku za sebou, protože bylo zkouškový a všichni měli hrozný strach. To už jsem, jako, já jsem ty emoce výborně jako poznal. Já jsem, ačkoliv jsem je neměl, tak jsem viděl na každém, jestli lže, nebo v jakém rozpoložení je. To mají psychopati. No, ale nejsem. Pane řediteli, já vím, že vy nejste, ale no, jenom jako, že to je zajímavé. No a díval jsem se a neudělal jsem vlastně tři zkoušky za sebou, protože jsem se neuměl učit. Já jsem nedokázal ty věci dávat dohromady podle logiky, nebo uměl jsem číst, tím věcem jsem rozuměl, ale často jsem je nedokázal dát dohromady. Takže jste ty zkoušky neudělal, pak jste se vzteknul a přišel jste na to, ne, co jsou. Ne, pak jsem se vlastně sesypal. Sesypal jsem se v kavárně a prožil jsem něco jako nervový otřes a začal jsem plakat. No a vlastně tak jsem, najednou jsem získal emoce. A přitom, když váš spolužák, pochopila jsem, plakal, protože ho buď opustilo, nebo podvedlo jeho děvče, tak vy jste to nechápal v té době. Ne, já jsem to vůbec nechápal a měl jsem jako pocit, že zeptal jsem se ho, jestli jí miluje, on řekl, že jo, tak jsem mu řekl, ať jí odpustí, a tím to pro mě bylo vyřešený. Ale pro něj asi ne. No a vysvětlil vám někdo, ať už v té nemocnici, nebo o mnoho měsíců později, co se stalo s vaší pamětí? Nebo co se vám doopravdy stalo? Co se stalo s tím mozkem? Měl jsem to štěstí, že jsem jako prošel spoustou vlastně doktorů a jeden z nich, jedna jako velká kapacita, mi jako vysvětlila, že s lidským mozkem je to jako se šuplíky. Že každý z nás má od dětství takové zásuvky a do nich si vlastně střádá ty věci a snaží se v tom dělat jako systém. A tím úrazem se nějak prostě stalo, že se to celý pomíchalo a ten mozek vyhodnotil, že bude lepší, jako když žádnou paměť mít nebudu z nějakého důvodu. To znamená, vy si se prvních 25 let svého života nepamatujete nic. Ne. Jako není tam jediná vzpomínka, která by tam hrála. Jo, jsou tam jako dvě vzpomínky. Je to takový jako paradox. Pamatuju si celou jednu písničku. Jakou? Jakou banální? No, od pana Rivoli. Uh-huh. Si pamatuju Trubadura. Nevím proč. A pak si pamatuju jednu událost dětství, kdy jsem bránil maminku před svým tatínkem se zaťatejma pěstičkama asi v 5 letech. A bavili jste se o tom s maminkou? Ano. Já už dál nepůjdu, ale spíš jsem si říkala, když se člověk rekonstruuje z pamětí jiných lidí, kdo je, jaký byl a tak dále, jestli se doopravdy zrekonstruuje sám sebe, protože jiní lidé nás vážně vidí úplně jinak, než my sami sebe. No já dlouhodobě, jako říkám dětem, který učím, i vlastně studentům, kteří už jsou dneska velký a mají děti, tak jsem vždycky říkal, že nejdůležitější není ani to, co jim dají rodiče do genů, ale to, jaký se vytvoří charakter. Jo, ty postoje, charakter, ty hodnoty, vlastně, který člověk jako má jako v životě, tak ty nás utváří. To jsou vlastně ten otisk, který my tady necháváme, ne geny. Jste chodil do skauta. Ano. Ale ta paměť tam nezůstala. Ne. Ale něco tam muselo zůstat, když se tady bavím s mužem, který zachraňuje lidi z hořícího domu a umí spoustu jiných věcí. No to jsou takové události, které se mi stávají a nevím proč. Je to, nedokážu si vysvětlit někdo. Někdo třeba kolem požáru celý život neprojde a
mně se stalo vlastně už jako třikrát, takže jsem vlastně tahal lidi z požáru. No. Mým hostem je dneska Rostislav Konopa, ředitel Bratrské církevní školy v Praze 7. Ještě než se vrátíme do školy, tak se vrátíme k 25 letům jeho života, které zmizely díky pádu na kole a které se vlastně nevrátily, protože ta paměť se nevrátila, i když emoce ano. Jenom se vrátím zpátky já k tomu, když jste se třeba, protože jsem četla, že jste získával, co jste mohl prostřednictvím knížek a taky filmů. Jak jste to měl, když jste se třeba díval na televizi nebo chodil jste do kina? No já jsem, mě televize fascinovala od prvního okamžiku. Protože jsem nejdřív viděl v nejdřív jsem ji vlastně viděl v nemocnici. Tam byla pověšená. A to jste nevěděl, co to, na co se díváte. Věděl jsem, co to je vlastně, ale přišlo mi to jako úžasný, prostě, protože Bedinka z Trubadury. No, protože jsem viděl jsem Bedinku, kde vystupuje spoustu lidí a vůbec jsem nechápal, jak tam vejdou, že jo, vlastně. To jsem jako jsem tomu nerozuměl. Pardon, a nemyslel si někdo, že to na ně, když jste vlastně tohle sdílel s ostatními z vašeho okolí, že to na ně hrajete? Jo, to, jako, to určitě jo, ale já nevím vlastně, jakým způsobem jako chcete přesvědčit člověka, že nedokážete jako otevřít dveře, když tam vidíte kliku, ale nevíte vlastně, k čemu to slouží. Jako byl to jako obtížný pro obě strany. No. Vrátíme se k televizi. No, televize... mě převezli asi za dva dny domů, protože už soudili, že mi nic není, vlastně, že mám jenom otřes mozku. A dali mi neurol. já jsem přišel domů a teď mě posadili před tu televizi. To jsem byl rád, protože ta televize byla taky doma. A koukal jsem na tu televizi celý den. Celý den, vlastně jako celou noc. V podstatě ta televize mě úplně jako hypnotizovala. A pak jsem se ale setkal jako s kamarády a říkal jsem jim, že ten svět je tady strašně jako násilný, že mu vůbec nerozumím, jak v něm můžou žít. A oni říkali, prosím tě, jako proč, nebo co se stalo? No a jsem říkal, no hele, jako já jsem dneska viděl prostě spoustu mrtvých lidí. Jo. A říkal, kde? A teď jsem začal vyprávět ty filmy, které jako šly v té televizi, ty seriály. Jo. A já jsem se v první chvíli jsem se vůbec neuvědomil, že ty lidi vlastně jako jsou herci. Protože oni říkali, no, co blbneš, oni se začali válit po zemi a říkali, co blbneš, to jsou herci. A já jsem říkal, jak herci, no, oni to mají jako ve scénáři, víš, oni prostě, to je jenom jako, že oni nejsou mrtví, oni prostě hrajou potom v dalších filmech třeba. To je ketchup, víš, a jako, to je jako nahraný, že jsou mrtví. A říkal, aha, to mi přišlo strašně jako zajímavý, že film je postavený na nějaký představě, na nějaký iluzi, která se musí těm divákům předat. No. A tohle jste se normálně vlastně učil? To jsem se učil. Já jsem se to vlastně učil jako naprosto logicky, ale pak jako ve chvíli, kdy jsem pochopil, jak ten film je vlastně jako sestavený, tak jsem nemohl vlastně vůbec chodit do kina, protože za první mě to nebavilo. Jste se nebál. A za druhý, vlastně, když jsme šli na nějakou bundovku, tak kluci se tam kousali nechty. Jako a mě to hrozně nudilo, protože jsem říkal, kluci, co budeme, tady to má ve scénáři. Že? No a dneska už se na film díváte já. No dneska už, jo. Tak člověk se musel od toho jako oprostit, že? Ale ve chvíli, kdy skutečně jako postupujete, mě by hrozně zajímalo, jak to vnímá jako režisér, jo, jestli se říká, teď tam pustíme nějakou napínavou hudbu, prostě, jo, teď je převedeme sem, jo, jestli tam ty emoce vlastně jako zatím má? No, mám mnoho příležitostí se zeptat, ale já bych se spíš vrátila k tomu, jak vy jste se vrátil do školy, jste dostudoval, ano. Začal jste učit, jak jste věděl, co máte dělat? No já jsem v prvních jako letech byl jako učitel, který by dneska se zavřeli, no, protože já jsem s těma dětma zkoušel různé věci, tahal jsem je ven, učil jsem je líst, jako dělali jsme vlastně různé jako aktivity, které vůbec vlastně se třeba ve školách jako naučí. A pak hlavně já jsem učit neuměl, já jsem se to musel jako naučit. Já jsem
nikdy nevěděl, jako jestli, jestli v té hodině je ten plán takovej, protože vždycky se rozbil, že za začátku, co se učitelům stává, že učitel přijde do třídy, má nějaký plán a nějaký prostě student mu ho úplně rozbije. Tak to jsem neuměl. No. A pak jsem vlastně byl, já jsem se pamatoval jako 2 roky, že, když jsem začal učit, takže jsem stál teďka před těma dětma a cítil jsem se, jakože tam vlastně nemám co dělat. Hmm. Vy jste někde řekl, že vlastně, když se to v nějaké té škole, kde jste pracoval, provalilo, to, co se vám stalo, že si prvních 25 let života vůbec nepamatujete, takže někdo apeloval na ředitele, aby vás vyhodil. Jo, jo, to nebylo vlastně, já vás trošku opravím, no bylo to těch 25 let, to je teď, ale když jsem nastoupil do té první školy, tak jsem, tak já jsem se s tím netajil, jako, i když později potom, jo, protože mě to jako obtěžovalo, že se na to lidi furt jako ptali a hlavně oni měli pocit, že když člověk zapomene nebo ztratí paměť, takže nějaký méněcenný, bezcenný a tak. A já jsem ve chvíli, kdy jsem nastoupil do školy, tak jsem měl prostě načteno jako stovky knih, jako který jsem dokázal jako vykládat, různě spojovat a tak dále. A zástupkyně, která se dozvěděla v té první škole, že já jsem jí to řekl, otevřeně se mě na to ptala, jsem říkal, no já si to nepamatuju, a tak jsme se k tomu dostali, tak mě chtěla vyloučit, chtěla, abych odešel, a ředitel řekl, že ne. A za to jsem mu jako dodnes jako vděčný. Bavili jsme se o tom, jak jste se vrátil zpátky do školy. Četla jsem o tom, co jste psal o školství v covidové době a dovolila bych si jeden citát. Slovo školství bychom měli v České republice zákonem zakázat. Upřímně, na školství jako učitel kašlu. Nikdy jsem nechtěl zlepšit školství, vždycky jenom vzdělávání. No je to tak. Staří Peršané učili vlastně své děti jenom 3 věci. Jezdit na koni, střílet z luku a mluvit pravdu. A dalo by se říct, že i když je dneska 21. století, tak o moc víc věcí ty děti nepotřebují. Co to znamená střílet z luku v překladu? Být odvážný, přijímat zodpovědnost, být jako skutečně jako kamarád. Jo, tohle jsou vlastně nějaké dovednosti, které ty děti jako mají často získat z rodiny, ale hodně, hodně k tomu jako vychovává škola. Jak učit dnešní děti? Je třeba je učit jinak, než učili nás třeba? Protože to jsou taky spory, že jak by ta škola měla vypadat, jak by měla vypadat maturita. Já myslím, že učitel by si v první řadě neměl na nic rád. Měl by vlastně, měl by být určitě odborník na to, co dělá. Jo. A měl by umět něco předat. To znamená, měl by se snažit vlastně předávat to, co umí jako nejlíp. Já vždycky říkám, že na základním školství je nejdůležitější, že my v těch dětech máme odhalit silné stránky a slabé stránky a zaměřit se na ty silné. A to je podstata jako elementárního školství. Vy jste řekl, že děti by se měly naučit střelbě z luku, jinými slovy, přejímat zodpovědnost. Když se tak rozhlédnete po vaší škole a po dětech okolo, po vašich vlastních dětech, které máte, umí to? No, tak samozřejmě s tím bojují, že jo, umírně tomu smíru věku, ale myslím si, že jo. Další citát, dovolím si. Zajdete před letem do pilotní kabiny a upozorníte pilota, aby přistával něžně? Dáte ultimátum zubaři? Ujišťujete se na operačním sále, že chirurg vaši operaci zvládne? Ne, fakt ne. A proč to děláte ve školách? To jste prošla celý můj Facebook. To jste psal. Já myslím, že jsem četla i nějaký článek, kde publikujete. To jste psal jako rozzuřený ředitel v covidové době rodičům? Nebo co to je za vlastně povzdech? Já takhle. Ten covid nás poznamenal jakoby všechny. Že? Kdo říká, že děti covid nepoznamenal, tak já tomu nevěřím, já s tím nesouhlasím. Jo, to je prostě jako, je to na nás na všech vidět, že nás ten covid poznamenal. Ale
vlastně štve mě, když se vlastně říká, že učit vlastně může úplně kdokoliv, úplně každý. Já si to nemyslím. Já si myslím, že ten člověk musí mít nějakou průpravu, stejně jako prostě sklenář umí zasklívat okna, musí se to naučit. Prostě, jo. Ale neznamená to zase, že učitelů je, jako dobrých učitelů je málo. To je prostě, to je nedostatkový zboží. Já si všech učitelů ve škole jako nesmírně vážím a prostě snažím se, aby ty lidi byli spokojení. Hmm. Jo, protože... Promiňte, že vstupuju do vaší řeči. Kolik je dobrých rodičů? Když už se bavíme o dobrých učitelích. Svědomím toho, že nikdo z nás nejsme profesionální rodič. Já si myslím, že já rozhodně nejsem dobrý rodič. Jo, já prostě. Taky. Jsme na jedné lodi. Prostě, teď jsme vstupili na ten kýle. Ne, já si myslím, že rodič, každý rodič dělá prostě to, co je, to, takhle, rodičovství odráží podstatu toho, jaký člověk je. Ve všem, s těmi silnými i slabými stránkami. To znamená, když to jako řeknu vlastně o mých dětech, tak já moje děti učím jezdit na divoký vodě, učím je líst, učím je přežít v přírodě a už nejsem zas tak dobrý, prostě abych je třeba opečovával nějak, jako jak to umí maminka třeba. Ještě k jedné věci jsem se chtěla dostat a to je projekt Dotkni se vesmíru, který vy jste inicioval, udělali jste spoustu zajímavých věcí, jenom si říkám, nesedí tady se mnou člověk, který má aprobaci čeština a ZSV, tady základy společenských věd. No je, máte pravdu, ale mě vlastně vždycky ta věda fascinovala a ten STEAM vlastně je založený na tom, že děti dělají projektovou jako výuku, dělají projekty a dělají si to vlastně jako sami. No a já jsem chtěl nějakým způsobem tohle téma tady ve školství otevřít, takže jsem vymyslel projekt stratosférických balónů a vlastně teďka už to běží, vlastně letos to běží naposled. Letos už naposled, příští rok už to uskutečnit nemůžeme, protože cena helia se zvýšila asi 15x. Tak jenom řekněte pro ty, kteří se s tím nikdy nepotkali, co děláte. Tak umožňujeme školám sestavit si svůj vlastní stratosférický balón, který ty děti prostě dají dohromady, můžou ho obohatit o nějaké zařízení a vyfotografovat si země kouli. No. Proč je tak důležité, aby si děti sami rozhodly o vědeckém projektu, který by je zajímal? Protože do toho dají sami ze sebe, můžou dělat chyby, což je jako důležitý v životě dělat chyby a z těch chyb se poučit. A hlavně to není na známky. Takže nedostanou pětku a nebudou se muset doma kroutit a, nic vysvětlovat. Není to na známky a tvrdím, že v tom udělají, v těch projektech udělají víc věcí, než by udělali třeba ve škole. Kdybyste teď mohl vyřešit jeden aktuální problém toho, co vás jako ředitele školy trápí, co byste? No, to je administrativa je strašná. Prostě to je něco, co každýho ředitele ubíjí. Doslova, jo. Prostě, místo toho, aby se člověk vlastně věnoval dětem, aby se věnoval pedagogickému sboru, tak musí dělat spoustu administrativy. No. Takže tohle, kdyby odpadlo, tak se vám bude žít s nás. Jo, to je prostě ale úděl každýho ředitele. Každý ředitel se s tím musí popasovat. Rostislav Konopa je sám ředitel a taky učitel. Dneska byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za sdílení vašeho příběhu, za vaší práci. Ať se vám a vašim kolegům daří. Já děkuju za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.